Co je dneska? Středa nebo čtvrté? Zdar, tady Starojda, vítám vás u čtvrtečního deštivýho rána a videa. Tohle video točím už po třetí, to je rekord asi můj, většinou už se na to vykašlu, ale třeba to dvakrát nějak nevyšlo a dneska jsem si nechal poznámky a zkusím to znovu, ještě jsem si to znovu všechno pročet, aby to bylo nějak jakoby k věci. Je to zase kartol politický, zase mám ambici to dělat krátký, takže jsem si to trošku nějak jakoby srovnal v hlavě, jak to chci dělat a uvidíme, jak to vyjde. Takže se nebudem zdržovat. Tyjo, prší tolik, že nevím, jako jak mě uslyšíte. To je docela blbý. No, tak já budu křičet pořádně, jo? Tak, první téma, co mám, to když jsem viděl ten titulek, tak jsem si říkal, to musím hnedka jakoby taky mít v titulku, jo? Džihad láskou. To je takový příběh z Indie a návod pro SPD a Okamuru, jak to dělat se slámem. Druhá věc se týká jamajské koalice v Německu, která se těžka rodí, ale novináři ty si to užívají, ale politici moc ne. A třetí věc je ohledně Macrona a jeho projevu, který zarezonoval v celé Evropě, kromě jediný, ty nejlepší země evropský. Asi Guha detektor. Tak, jdem na to. Tak jo, začali jsme videem. Ono nevypadá zase tak drsně, jo? Ale prostě nějaká ženská starší sfackovala mladou holku, který... Oni se vůbec mezi sebou neznají. Ale tohle je mladá holka, která byla v Indii vytažená z čajovny, kde byla přistižená s muslimem. A tohle ta ženská, což je členka i vládní strany, místní lidový, tak jí prostě takhle sfackovala. Že jako, že se nestydí, že prostě dělá takovýhle prostě amorální činy. A že pak i řekla v reportáži, že jako matka hinduistka má právo jí takhle zbít za to, že prostě se stýká s muslimama. A že to je očividný případ džihádu láskou. Jo, a teďka v Indii teď vládne přesvědčení, že prostě ty zákeřní muslimové, tak prostě takhle konvertujou ty jejich ženy a skrz jakoby tu lásku, tak je takhle prostě schválně přivádějí na cestu toho islámu a pak jezdit bojovat za islámský stát a tak. Jo. Takže nějaká organizace, která se tomu věnuje, ta už prej konvertovala, nebo takhle zachránila 8,5 tisíc žen, jo, a na jejich webu je spousta příběhů o tom, jak ty muslimové, jakoby, co všechno ty muslimský chlapi dělají tím ženským, jak svádějí ty nevinné indické pany a tak. Pak teda policie dokázala, že valná většina těch případů jsou přinejmenším prostě fantasmagorie, ale nebo je to hlavně součást nějaký pro politický kampaně před volbama, jo, protimuslimský. Takhle to tam mají, no, ale nejsou vysazený jenom proti muslimům, ale i třeba proti křesťanům, to zase v nějakým tam jižním státě, to jméno nevím, tam vystoupila nějaká zase žena, která byla vlastně asi 3 týdny držena v nějakém joginském centru, kde ji prostě podle ní týrali a indoktrinovali, aby se rozvedla se svým vlastně křesťanským manželem. A i mluvila o případu dalších asi 60 ženských, které byly na tom stejným způsobem, takže tam máte smůlu, ale přitom ty indické zákony vůbec jako nezabraňují tomu, abyste vyznávali, jakou chcete víru, abyste se takhle jakoby dělali ty manželské svazky nebo přímo konvertovali, jo, když jste o tom jako bytostně přesvědčení, to je něco jako u nás. To tam vysvětlovala nějaká historička, že teďka, jak se díky ty lidové straně, jak se boří ty rozdíly mezi kastama, jo, velmi tradiční v Indii, to určitě znáte ještě z hodin dějepisu a tak, nebo spíš zeměpisu. Tak se ten kastovní systém tak jakoby rozmělnil a o to víc vlastně začínají vynikat tyhle náboženské rozdíly a generují tyhle ty problémy. No ale není to problém jenom hinduistů, ale třeba na severu země, tam je zase nějaký buddhistický stát a tam vyzvali vlastně všechny muslimy, ať se odstěhují z toho státu, jinak je čekají jako následky. Jo, bylo to taky potom, co se tam odmítla nějaká ženská, se odmítla rozvíst taky s jedním muslimem. Pak psala o tom do novin, kde prostě se pohoršovala nad tím, jak jako upírají právo se takhle rozhodovat a že to bylo prostě z čirý lásky a že tam nejde o žádný podvratný prostě události a tak. Takže tak, co jsem tím chtěl říct na začátku, že to je inspirace pro Okamuru, no takhle to vypadá, když se bojuje proti islámu. A ne, když to dělá stát, ale když to dělají lidi. Jo. Takže když my teda jsme tady, jakože jsme taky protimuslimský a tak, tak vlastně si říkám, že to docela pohodě. Jo, že bychom takhle byli někoho, no tak. Občas byl někdo zmlácený, ale to pak se zjistilo, že to bylo, že si to vymyslel, nějaký ten red muslim s tou konvertovanou ženskou.
Jo, a vlastně jsme na tom docela dobře, jo. Takhle to vypadá docela drsně, ale zase to tam vypadá drsně, ale ne, že by se jako zabíjeli, prostě se fackujou a tak, no. Ale bohužel tam není problém jenom to, že se prostě takhle demonizují ty muslimský teda muži, ale že se prostě upírá své právnost i těm samotným ženám, jo, že se takhle nemůžou v tom rozhodovat. Ale prostě jiný kraj, jiný mrav, no. Takže tak, to je byl takový příběh z Indie. Tak jdeme na další téma. Tak, druhý téma, začneme kolážema. Německý tisk, to je jediný, který si užívá teďka pohlední situaci, politici se docela potějí. Takže tady mám nějakých, to jsem se vytípal, samozřejmě o tom psali Respektu, tam měli ty fotky taky, to jsem viděl, co mám hledat. Tady je jamajská vlajka na říšském sněmu, to je takový ten základ. Pak je dobrý tohle z Die Zeitu nebo odkaď, jako Piráti z Karibiku, že plujou vstříc z Karibiku, kde teda je ta Jamajka. Takže tam jsou ty čtyři lídři těch stran, oni jsou čtyři, protože CDU, CSU jsou jako dvě strany, že jo, akorát jsou takhle zkamaráděný. A pak tam jsou teda k ním ty liberálové, SFDP a zelený. A na třetí koláži, to je moje oblíbená, tam si dávají vyloženě jointa, Merkelová má tu jamajskou čapku a tak. Jo, takže ty novináři ty z toho mají srandu, protože 12 let se tam strašně nudili, jakoby jsou s tou jakoby velkou koalicí a tak. A teď najednou je tam nějaký zrušení a ještě to hnedka získalo tenhle ten poetický nádech s tou Jamajkou. Jo, ještě byla nějaká koláž s jamajskýma sprinterama a tak. Jo, ale tohle romantika mizí, když se to právě stočí jakoby k těm politickým diskuzím a k tomu politickému vyjednávání, protože Němci jsou velmi pečliví samozřejmě. A když i třeba koalice, ta velká minulá, se vyjednávala 3 měsíce, tak tohle to bude ještě běh na dlouhou trať. Ještě si chtějí počkat, jak dopadnou volby v Dolním Sasku, který budou v půlce října, tak aby bylo jako jasnější, jaký tam mají mandáty a mohli o tom diskutovat. Ale to jednání není jen kvůli tomu, že by čekali, ale že prostě ty strany jsou dost jakoby v takových velkých rozepřích, jo. To hlavní, co se teda hlavní. Co je takový víc viditelný, ale možná to není to nejhlavnější. Jo, je tady pouštěl kamion. To hlavní, co nejhlavnější, jsou ty liberálové a zelený, který jsou prostě takový úplně kolmí na sebe ty strany. I když mají nakonec něco společného. Jo. Ty liberálové to jsou takový zastánci prostě střední třídy a podnikatelů, který vznikli prostě tehdy jakoby naproti socialistům a proti těm dělnickým stranám a konzervativcům prostě od těch křesťanů. Tak vznikla tahle ta strana liberální, která už pak byla docela dlouho součástí politiky a tím, že ty... Benzín. Tím, že ty socialisti a ty křesťani, že dost často nebyli schopni sestavit vládu, tak si prostě nadbíhali těmhle liberálům a dělali ty vlády s nima. Takže oni začali jakoby takový volnomyšlenkáři a tak, ale postupně se z nich stali hlavně ty liberální ekonomové, něco trošku jako u nás svobodný. Ale tím, jak už se pak řešili jenom ten trh a tak, tak získali takový jakoby nádech toho, že jenom se zastávají těch zbohatlíků a kvůli tomu se třeba v roce 2013 prý nedostali do sněmovny, že to bylo jakoby, že ty lidi už je nechtěli kvůli tomu volit, že už to bylo takhle vyprázdněný trochu. Ale zase zachránil ten aktuální ten Linder, jak se jmenuje, vlastně nový líder, který pak nastoupil, což je vystudovaný filozof, který tam vrátil takový jako chráně liberální ideje. Vedle toho jsou ty zelený, který vznikly taky jakoby v těch socialistických dobách. Sešněrovaných. A oni bojovali proti kapitalismu a za ochranu přírody, který prostě je ta příroda ničená kapitalismem. Ale bohužel časem se z těchto zelených myšlenek stalo prostě jakoby mainstream, že jo, hlavně v Německu, kde prostě mají ty větrní elektrárny, zrušili atomovou energii, jo, práva homosexuálů a takovýhle věci. Takže už i psali novináři o tom, že by ta strana měla zaniknout, ale ona, že ne, že tím spíš budou ještě radikálnější a důslednější, takže teď se jim to vyčítá, že prostě jenom furt vytváří nějaký normy a že strašně moralizují furt a tak, jo. A oni i mezi sebou mají takový jako názory, že pro ty zelený jsou ty liberálové, jsou prostě jenom nějaký jakoby právě, co přihrávají těm svým podnikatelským kámošům a zase ty zelený jsou takový jako pravdoláskaři, Guttenmenschen, který právě jenom moralizují a myslí si, že jsou prostě lepší než všichni ostatní a tak. Takže jsou takhle jakoby jdou proti sobě a samozřejmě mají i rozdílný názory na řešení různých věcí, ale třeba to FDP taky řeší nějakou ochranu klimatu spíš tržníma prostředkama. Shodli se třeba v tom, že vychválili ten Macronův projev, který budu řešit v té další části, vychválili, jo, že mají k tomu nějaký výhrady, ale to si rozebereme ještě. A i ty dva lídři se docela rozumějí, protože jsou oba ze středových pozic těch svých stran, takže si dokážou asi docela pokecat. Tak jo, tyhle dvě strany se možná nakonec kamarádi, ale větší problém mají ty samotní křesťani, že jo, Merkelová a s těma bavorskýma CDU. Já nevím, jak se jmenuje ten jejich lídr.
Protože oni teda, samozřejmě ta jejich koalice prostě získala 10% míň. A to CDU si myslí, že to je kvůli tomu, že byli nedůslední k těm uprchlíkům a že prostě ustoupili z té pravicové scény, kde to pak zabrala AFD, což je standardní teďka výklad, že prostě šli moc do středu a tím pádem zůstalo vákuum na pravý straně a vyplnilo to AFD. A oni to CDU byli vždycky jako mnohem víc konzervativnější. Jo, ale přitom stejně i při té krizi CDU bylo jedno z těch, který fakt tu Merkelou bombardovali a kritizovali právě kvůli tomu, aby se tohle nestalo, že jo. A stejně dostali těch málo hlasů. No. Takže oni se chtějí tak jakoby posunout víc doprava CDU, ale vlastně, aby mohla vůbec jakolice vzniknout, tak musí se lavírovat všichni kolem toho středu, protože tam jsou pak ty liberálové, že jo, levicový, zelený a tak, takže je potřeba to nějak jakoby vyrovnat, no. A hlavně je důležitý, že příští rok jsou volby v Bavorsku a prostě to CDU tam musí vyhrát, jo, protože to je prostě součástí jejich prostě toho etosu, že oni tam prostě vždycky vládnou. A když by se to nepodařilo, tak to bude velká rána pro ně, takže oni prostě se budou snažit být konzervativní, co nejvíc to jde. Jo. Takže třeba zelený a FDP by se docela zkamarádili, ale CDU a CSU, to je vlastně první, co se musí vyřešit, aby tyhle jejich rozpory se nějak jako vyladily, našly společné noty. Jo. A co ještě komentoval ten šéf těch liberálů je, že je taky problém, nebo takhle, že oni musí taky zůstat takový jako alternativní, ty liberálové, protože kdyby to tak nebylo, tak vlastně všechny ty hlavní strany už budou takový mainstream, včetně socialistů, kteří jsou teď v opozici. A zelený ty už tam jsou dlouho, teď samozřejmě CDU, CSU. A FDP, když by se stali tím mainstreamem, tak těm voličům už nezbyde žádná alternativa, kromě těch protestních stran, že kolik tam zbývá Linke a ty AFD. Jo, a to, že to by se nemělo jako dopustit, aby alternativa byly i nějaký státotvorné strany. Jo, takže tohle ještě bych na dlouhou trať, takže mezi tím si můžeme užívat možná tak nějaký koláže a sledovat třeba Macrona a Francii, jak bude jednat. Ale to si řekneme v dalším tématu. Jo, tady na semaforu se dá točit parádně. No, myslím, že můžu tady máchat rukama a nikdo mě neobviní, že jsem nebezpečný, že natáčím za jízdy. Aha, tak jdem. Třetí věc. Macrona jeho projev. K tomu žádný multimédia nemám. No prostě Macron měl teďka v Paříži v Sorboně dlouho očekávaný projev jakoby o vizi Evropské unie. A ten projev byl vychvalovaný prostě celou Evropou, nebo vychvalovaný, ne, že by byl jako super, ale prostě vyvolal velkou diskuzi a hodně se k němu vyjadřovali a sofistikovaný rozbory a rozebírali, on tam navrhnul asi 20 různých jako unijních projektů integračních. A tak se to rozebíralo a co jo a co ne a třeba ten lídr z toho FDP říkal 80%, jo 20%, ne, protože nechtějí, aby Němci platili prachy na Řecko a tak. Jo, a vznikla takováhle diskuze. A jediný stát, který se prostě k tomu nevyjádřil vlastně skoro vůbec, tak jsme samozřejmě my, jo, takže si můžeme dneska, jsme nejlepší ze všech. Jo, už vidíme všechno dopředu, určitě ten Macron je cucák, který nic nezvládne, protože nemá cenu se ani k němu vyjádřovat. Jediný, kdo se k němu vyjádřil, a to hnedka přijali i ty zahraniční média, protože prostě Babiš asi zřejmě vyhraje volby. Ty vole, co vždycky zkazím tak náladu, když tohle řeknu. A on řekl, že prostě jediný, co řekl, aby Macron se radši víc řešil Francii a ne prostě ostatní státy, jo. Takže zakládajícímu státu Evropské unie vzkázal tohleto, jo. Babiš prostě chytrák, který taky jakoby má na všechno odpověď asi, zřejmě. Jo, takže to byla jediná reakce, ale ty ostatní strany prostě asi se bojí tématu EU, nebo proč, jo, nebo, ale i kdyby se k tomu vyjádřili, tak těm lidem to je jedno, jestli se Evropská unie neřeší a mohli to nějak komentovat, ale jako Sobotka, že by se vyjádřil, nebo teda ten, nebo Zaurálek, no kdo další ještě, no ODSka, no tak ty se právě že vyjádřili, no dobře. No, když to od nich chtěli ty novináři zjišťovat, tak to z nich tahali, že jo, ale tak jediný, kdo se k tomu odvážil vyjádřit, ani lidovci se nevyjádřili. Kdo se k tomu odvážil vyjádřit, tak jsou strany, které s tou Evropskou unii nemají jakoby nějaký komplex, že jo, což je ODS, která ví, na čem je, protože to ten Zahradil komentoval, že jediný na tom projevu bylo dobrý, ta dvourychlostní Evropa, že navrhuje Macron, tak nějak navrhuje, to já ještě zmíním. A pak zase pro unijní TOP 09 Ženíšek se vyjádřil, že to byl jakoby překvapující projev, protože vlastně, když měl tehdy projev Juncker, tak ten byl víc takový při zemi, konsenzuální, a tohle bylo víc jako znostný a takový jako víc ta vize a víc té integrace a tak, jo, že to nebylo tak jakoby smířlivý. Takže jenom shrnu, co v tom projevu tak jako by proběhlo, ono se stejně o tom psalo. Bylo to vychvalené právě kvůli tomu, že to byl prostě takový optimistický projev a byl Macron chválený za oddanost té myšlence té Evropské unie a že to bylo prostě potřeba. A místo toho, aby se nadávalo
nadávalo na ty, nebo aby se říkalo, jaký jsou problémy, nebo aby se říkalo, jestli vůbec Evropská unie přežije a jestli Macron bude jakoby tou hlavní silou nebo tak, tak se najednou diskutuje o těch jeho vizích a o těch projektech, co se bude dělat. Jo, že se ta diskuze přesunula takhle do té konstruktivní debaty. Jo, a co on navrhuje právě cestu prostě k té federalizaci, jo. Společní různý daně, bankovní ze zisku a uhlíkovou daň. A z toho, že vzniknou nějaký fondy, které budou zase financovat jiné věci, i třeba subvence pro nějaký ty postižené státy, jako je jižní státy a tak. Společný, obranu společných hranic, to je docela dobrý, ne? Tam navrhuje. Nebo třeba, že by se na školách měli učit 20 jazyky a že by tuto výuku platili zase ty evropské fondy, to by se nám taky mohlo líbit, ne? Že nám zase Evropská unie něco přisype, ty výukové firmy na jazyky si přilepšejí a tak, můžou vypsat projekty. Dobrý, ne? A pak tam teda o té dvourychlostní Evropě, no, že vlastně ty státy, že by se měly integrovat a ty, co to chtějí, tak by neměli čekat na ty, co nechtějí. Takže takhle to je, no, takže se nám tady rýsuje ta dvourychlostní Evropa a ty Češi zase k tomu přistupují takhle, prostě, že se toho fakt jakoby bojíme, no. A já jsem, když jsem to tečil včera po druhý, tak jsem zase k tomu dostal a vlastně mi napadlo něco a teď už se mě to potvrdilo přes noc. Že vlastně jakoby my si ani to nezasloužíme být v té rychlejší Evropě nebo tak. Když se podívám na ty Slováky nebo tak, kde i ten Fico to pochopil. Tak prostě když my máme takovýhle politiky, tak asi si to takhle jako zasloužíme, no. Mě osobně to fakt jako mrzí. Ale co s tím, no. Tak jako, ale fakt mě sere, že se k tomu prostě ani nevyjádří a oni neumí ani spolu a prostě anglicky. Ty naši politici, no a pak to hraje Babiš, který prostě vůbec ten nemá názor jakoby pořádnej na nic, jakoby ten si to vždycky tak jako vymyslí, co mu někde nějaký lobbysta prostě podstrčí nějaký informace, co by se hodilo říkat asi, nebo ten jeho poradce, co píše falešný zprávy na Facebooku, no. No to je jedno, to už, už tady melu 8:55, protože jsem se z toho takhle jako zdepresivnil, no. Takže jo. To by bylo k tomu kartolku všechno. Není to nic, asi extra, nevadí. Jsem rád, že jsem se tím protlouk a hlavně ten žád lásku mě bavil. A i ty koláže jsou dobrý, ne? Takže tak. Takže pokud se vám líbilo, dejte like. Vyjádřete se v komentářích na ty témata, co si o tom myslíte. A uvidíme se u dalšího videa, téma. Se určitě nějaký zrodí. Tak se mějte. Čau.